Pojďme je hodit! Zbuďte se! Odkočí! Že to nejde na přesně. Jak nejde do nohy, tak tady bohužel. Těžko, těžko. Co vás hodí? Pojďme, kluci, hodoní, bojujem. Nej. Dělej prdel. Kluci, pojďme, bojujem. Dívejte se na balón, jdeme. Dobře. Jo! To je ono, pojďme kluci, bojujem! Honza, Jiříčič! Nej! A jdeme hodoním! A hodo! Hodo! Dobré, máme, pojďme. Víte, zrychlí to, běhej, pojďme kluci. Pojďme. Běž, Lukáš. Dobrý, pojďme kluci. Už napadej. Není to už to. Pojďme, hodoní do toho. Už, posun. Máme hodoní, pojďme kluci, zrychlíme to, to je ono. Luky, předráče. Hned první, hoři, hned první. Ještě! Klidu, odskoč si. Pojďme, bojujem. Zastavte. Pojďme, Oronin, kluci, pojďme. Nevadí, ztratí. Ještě! Pojďme, Oronin, každý hráče, bojujem. Běháme, kluci, dobře. A pojď! Nevadí, kluci, bojujem. Pojďme, šísme. Ještě. Jo! Oni ho pustí a pojďme, Oroní, kluci, pojďme. Hodo! Hodoní! Hodo! Máme hodoní, pojďme kluci, bojujem. Pojďme! Jdeme! Rozdání to! Nesmí, výborně, pojď! Výborně! No tak, Dušane! Ještě, zkus to! Zkus první, ne, to nesmíš, tady nesmíš klíčky, to je hotové. Tady jak nedáš první, tak je to vrazdo. Už zkus, zkus ho rezí. Ještě! Super! Jedeme, hodoní! Hodo!
uší, uší, výborně. A pojď. A pojď. Chceš mu nahrát? Pojď, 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 pojď. Už, Dušanovi nohry, to. Potáhni sám, to je ono. Je tam! Dobře, dobře. Yeah.
No ti nevynechávejte! Jedeme, Hodonín, jedeme! No jo, no! Nedívejte se na ní! Máme Hodonín, pojďme! Jedeme, Hodonín, jedeme! Jedeme, Hodonín, jedeme! Hodonín, do tého! Hodonín! Ještě důraz! Důraz! Dobře, máme! Bojujem, bojujem! Pojď, Martine! A slétuj! Pojď. Jeden, pojď, jeden! Důraz ještě! To je ono, pojď! Pojď, Rezi! To je ono, Rezi! Dobře, Rezi, to je ono, kusí! Pojď, pojď mi! Pojď. Super! Nevadí! Počkej! Dur! Přesně. Aho! Aho! Taká. Ještě, ještě. Pošli to, Luky, pošli to. Ještě! No! Jej! Nevadí, Hodoní, pojďme! Hodo! A Hodo! Hodo! Hodoní! A Hodo! Hodo! A Hodoní! Hoši bojovat! Hoši bojovat! Nevadí, pomoct zpátky! Uteče. Hodo! Hodoní! Hodo! Hodo! Do pohybu. A běž. Běž. A pojď! Ještě tlačím. Super. Pojď, pojď, Luky! To je to! Super! A hodo! Hodo, Nín! Hodo! Dobře, Luky! Jo, dobře, kluci! A pojďme, bojůvka, bráníme! Pojďme, hrajem, kluci! Pojďme, Hodoním! Neono! A pojď, Kleno, na hry! Škoda! Ježiš, co se motá!
Dobře! Bacha Lukes, to je ono! Zrychlí! Pořád! Pořád, pořád! Pěkně! Jo! Super! A hodo! A hodo! Hodo! Osobka, musíte s hráčem na tom bráně. Pěkně, to je škoda, toto nesmí. A pozor! Hoši, bojujem! Brankar, brankar! V klidu, Martina, nespěchej! Pozor! Pozor, kuchy! Vrače! Pojďme! Důraz, pojďme! Pozor! Kolik je ten čas? Co nejvyšší? Kolik minut máš na hraně? 14, nebo kolik je tam? 18, ještě minuta. A hodo! A hodo! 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 Kluci, nevadí! Kluci, jedem! Se vedem o gól, nebo? Obrana. Pan Dieter. Počkej. Pojďme, kluci, oroní! Hoši, bojovat! Hodo, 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 Bráníme! Nesmí! Auč! No jo no! A hodo! Hodo! Hodo nic! Hodo! Hodo! Hodo nic! A hodo! Hodo! Hodo nic! Hodo! Ne! Tabakra, ještě! Podá duši, podá, nenech dýchat! Výborně! Nedaj sa, pojď! Nedaj dýchat! Hned, hned obráň, bráníme! Výborně, kluci, bráníme! Bojujem! No, jak vás zkusíte ho? Ne, dobře. Dobré. Holenín! Jenom v klidu. Tak. Zkus to. Ještě. Pozor. Pomožte mu, kluci, pomožte mu. Nesmí. Máj duši, dobře. Pořád, kluci, nedej dýchat. Nedej dýchat, to je ono, výborně štěpí. Hráčů! Pojďme, oroním, bojujem, pojďme, kluci, bojujem.